Tak je to konečně tady. Téměř po 3/4 roce slibů nechalo ministerstvo dopravy umístit na dálnice první značky upozorňující na jízdu v protisměru. Objevily se zatím na 4 nejrizikovějších místech, kde si řidiči často pletou sjezd s nájezdem. Jak přesně vypadají a kde je najdete, ukáže Nela Frýbová. Stop protisměr, právě to je finální podoba značky varující řidiče před jízdou v protisměru. Dnes dopoledne ji silničáři umístili i tady, na dálnici D1 na 41. kilometru na sjezdu na Divišov. No je to dobrý, no. Aspoň pro ty starší, co nevědí, kam má jezdit. Ta značka má význam především vůči, řekněme, dezorientovaným řidičům. Bude tu vždycky určité procento řidičů, třeba pod vlivem drog a podobně, kterým asi nepomůže žádný typ značení. Výstražná značka Stop protisměr visí už i tady na křížení dálnic D1 a D2 na okraji Brna. A novou značku silničáři osadili i na D1 na 357. kilometru na sjezdu od Brna a na D6 na exitu 146 u Karlových Varů. Celkem je tak zatím na 4 místech. Právě ty nájezdy, kde se vozidla nejvíce dostávala do protisměru, tak policie vymezila jako ty první 4. Já si osobně myslím, že rozměry značky jsou vyhovující, symbolika je jasná a srozumitelná, barevné provedení výrazné. Je to potřeba, protože dost lidí si i nevšimne teda. No, naprosto v pořádku. To je důležitá značka. Značka varující před jízdou v protisměru nebude jen na 4 zmíněných lokalitách. Ministerstvo dopravy ji plánuje umístit i na další problematické úseky. Já bych chtěla, aby to bylo co možná nejdřív. Kdy a na kterých konkrétních místech se značky ještě objeví, ale zatím není jasné. To, že jsou potřeba co nejdřív, ale dokládají i čísla od policie. Jen za loňský rok evidovala na 300 hlášení větí do protisměru, z toho 16 skončilo nehodou. Nela Frýbová, televize Prima.